Ale já často slýchám, že mladá generace, současní studenti a žáci, jsou vlastně docela beznadějní, protože nic nezajímá, jenom sedí u počítačů, u televize, ale ty jsi jako ředitel školy s nimi hodně ve styku, ve kontaktu. A určitě by si měl mít vhled do toho, jaká ta generace skutečně je. Mě by to zajímalo, jak to vidíš ty? No, tak zaprvé jenom řeknu, že to říkali určitě i tvoji rodiče a moji rodiče a rodiče jejich rodičů. To je pravda. Tak, tak. A jako ředitel, 14-letý ředitel školy ti řeknu, že, a to vlastně u nás ve škole máme opravdový vzorek společnosti, že tahle generace není vůbec špatná, je fajn. A pokud se někdy vyskytne nějaký problém, tak stejně nakonec zjistíme, že za to může tak trochu rodina a rodiče, ne tak trochu, ale úplně. Takže za mě tahle generace úplně v pohodě. Takže to vidíš pozitivně. Velmi. Takže budoucnost je pozitivní. A pokud chceme mít opravdu odpovědnou, tak musíme volit zodpovědně. Tedy Pavla. Volte zodpovědně v pátek a v sobotu.